Dobrý večer, vážení přátelé. Po delší době se slyšíme, ale možná z mého hlasu vidíte, že ještě nejsem úplně fit, protože jsem přestal brát teprve v sobotu, nebo respektive v noci ze soboty na neděli antibiotika. Bylo to o to horší, že tato chřipka, která mě postihla, a je největší tragédií, že jsem se nakazil u dcery, kteří, jak dcera, tak zeťák, nevěděli, že jsou nakažení, protože jim bylo úplně v pořádku, dobře, nic jim nebylo. Já jsem tam byl na návštěvě, abych se podíval taky na vnuky a tak dál. No a najednou mi potom, bylo to v sobotu, a najednou mi volají v úterý, že mají chřipku a že dokonce dcera má z toho zápal plic. No mě bylo dobře, jenomže ve středu to na mě padlo a spadlo mi to taky na ty plíce. A naštěstí teda zápal plic to nebyl, šlo to jenom na průdušky, ale bylo to o to tragičtější a o to horší, že Soňa byla v nemocnici. No a protože tady máme Martina, takže já jsem to nemohl vyležet. Já jsem zkrátka musel ohřívat jídlo, vařit, chodit nakupovat, uklízet, topit všechno, i když potřeboval, bývalo ležet. O to možná mi to trvalo díl, nicméně přežil jsem to. A fakt je ten, a to se musím přiznat, že jsem byl ve stavu, kdy jsem buď něco musel dělat v domácnosti, nebo jsem odpočíval, takže jsem vůbec nekoukal na maily, vůbec jsem nekoukal na telefon služební, jako studiový, na SMSky, nic, zkrátka jsem to všechno vypustil, takže se omlouvám, že jsem neodepisoval, nebo že jsem se neozýval. A takže teďka jenom říkám na ty otázky, které tam bylo hodně, tak Soně dopadla operace dobře. Byla potom 14 dní na rehabilitaci, bohužel, aniž bych se tam za ní mohl jet podívat, protože se tam nesmí, když je člověk nemocnej. Pak jsem si ji přivezl domů, jenom teďka je tedy doma, budem si vyjednávat další rehabilitaci tady na Kladně. No a můžu vám říct, že jsou s tím šílený problémy ze vším. To zdravotnictví naše je v takovém stavu, že i když ten operatér, ten ortoped byl vynikající, odvedl skvělou práci, to říkali všichni, tak to ostatní fungování toho zdravotnictví je na zblití. A nedá se nic jiného říct, než na zblití. Já jsem dneska byl se Soňou kvůli těm lázním a já jsem se měl co držet, abych tu zdravotní sestru neseřval, jak se chovala hnusně. Člověk s takovýmhle chováním by vůbec neměl přijít do styku s veřejností. A natož, aby to dělalo tohleto stvoření, aby dělalo zdravotní sestru. A to už nevíc, to nebyla žádná mladá ženská, to byla starší ženská. A byla, řeknu vám, že se mi otvírala kudla v kapse, a kdybych nechtěl dělat co ještě větší zle, tak se mi tam seřval. Takže zdravotnictví je na druhou stranu, ten špitál v té Mladé Boleslavi, tam má ode mne jenom chválu. Tam byli, opravdu jsem, co jsem poznal, tam ten personál, že jsem tam jezdil každý den, tak ten byl skutečně skvělý. Já děkuji jim touto cestou za to, jak se k Soně chovali, protože to bylo úžasné. Na druhou stranu, tam na tom rehabilitačním centru v Italské, tak tam ta spokojenost už zkrátka není. A co se týče toho ostatního zdravotnictví, tak opravdu mně to připadá, že tady neví pravá ruka, co dělá levá. A člověk si musí zařizovat všechno, na co by měl mít nárok. Jo, takže automaticky by měl mít nárok. To já si to pamatuju dřív, když moje maminka byla na kdysi, ještě za minulýho režimu, na podobné operaci, tak dostala taky na to lázně, ale o nic se nestala, protože byla taky nepohyblivá a byla to po zlomení krčku. A všechno jí vyřídili, nic, krátka i potom přišla jenom pozvánka ten a ten den nastupovat v těch lázních a ještě tam byl dotaz, jestli se nechá odvíst soukromně anebo sanitkou. A tady si to musí sám pacient vyřídit, má na to nárok všechno, ale ani jednoho z těch lékařů nenapadne to napsat. A když potom přijde na toho obvodního, který by to měl napsat,
No tak neřekne, no ale já tady nemám žádnou zprávu. Zkrátka já jsem byl, opravdu jsem ze současného zdravotnictví totálně zhnusen a můžu říct, že najít lidského, schopného, praktického lékaře, naštěstí takovýho mám, tak to je snad jak vyhrát ve sportce. Takže to by bylo jenom asi o tom, co jsem chtěl povídat. Já jsem, teď je všechno hodně na mě, protože Soňa nemůže. A můžu vám říct, že to je poměrně náročné všechno. Tak jsem zkusil teda ten týden najet na normální režim. Nevím, jak to budu zvládat, snad to zvládnu dobře, protože toho času je opravdu moc málo. Musíte se starat o všechno možné, co dřív dělala Soňa sama, tak teďka musím já. A nebo za její spolupráce, nebo za mé spolupráce. Takže doufám, že to všechno zvládnu. A že to bude. Tady je jeden problém. A to je problém nedostatku času. Víte, já nejsem zvyklý vařit z vody. Ty pořady, všechny pořady po celých 10 let, který dělám s těmi hosty, a máme různá témata, tak já si ty témata vždycky přes ten týden nastuduju. A protože mám 4-5 hostí za týden, tak to je z každodenní studium toho materiálu, abych nevypadal jako idiot a věděl o tom něco. Protože jsou třeba obory, o kterých člověk neví, že jo? Určitě se to zjistili, že ať tady byl, kdo tady byl, tak přece jenom o tom něco vím, aby to nevypadalo jako na jiném rádiu, kdy ten moderátor řekl, já se nevím, nevám na co ptát, tak něco povídejte. Jo, takže toto je trapas největšího řadu. A na to teď nemám čas. Takže z toho mám právě hrůzu, jak to všechno budu stíhat a jak to všechno budu zvládat. Nicméně jsem rád, že jste nám zůstali věrní a jsem povinen vám oznámit ještě jednu věc. Tady jsem četl dneska SMSky ze služebního telefonu, než jsem šel vysílat, teda studiového telefonu, tak z nařízení Evropské unie musíme mít nějaká opatření na našich stránkách, které nejsou viditelná, ale jsou zároveň nařízená, aby tam ten program je obsahoval. Já tomu nerozumím. Ale vím, že mi bylo řečeno, abych tady řekl, že nefungují naše stránky, protože se na nich pracuje kvůli novému nařízení Evropské unie platnému od letošního roku, tedy od roku 2024. Takže já doufám a věřím, že to nebude dlouho trvat a že nás zase uslyšíte na našich stránkách, že budou fungovat. Takže to je jen, co jsem chtěl ještě k tomuhle tomu, co jsem měl za úkol říct. Navíc měl jsem tady zase několik mailů, jak jsem teďka koukal, znova říkám, těch mailů mi přišlo po dobu té mé nemoci, když jsem na ně nechodil, tak jsem jich měl 3278. Takže to není samozřejmě v lidských silách to přečíst. Jo? Ale některé jsem si přečetl a musím říct jednu věc, a to je velmi důležité. Opět jsem tam názory na současnou politiku od našich posluchačů nebo od lidí, kteří mi chtěli něco napsat. Zaprvé pan Vrábel, pan Reichl a další vzkazují Tomio Okamurovi, aby se spojoval. Nedávno jsem dostal, pane Kapal, až budete mluvit s Okamurou, vyřiďte mu, že pan Vrábel mu napsal dopis a on na to nereagoval. A o spojení. Vážení, poslouchá nás hodně lidí teďka. Já bych chtěl vědět od vás, od našich posluchačů a od všech, kteří říkají spojíme se, jakým způsobem se mají ty opoziční strany v současné době spojovat. Tu technikálii, ta by mě zajímala. Jo, teďka mi zase někdo volá, jsem do toho. No, tak vidíte, je to Tomio. Tomio, já zrovna vysílám, já ti zavolám po 9, jo? Zavolaj, já ti pošlu SMS-kou, mám návrh termínu, budu akorát u holiče tady, víš. Tak čau. Dobrý, ahoj. Tak já se omlouvám, to byl, jak jste slyšeli, Tomio Okamura, protože on mi volal už odpoledne a já jsem byl zrovna někde nakoupit, jak jsem to nebral, tak mi to vzal teďka a nevěděl, že už vysílám, tak se omlouvám ještě jednou.
Tak, kde jsem to skončil? Jo, u toho spojování. Právě abych řekl Tomi Okamura, kdy se spojovali. Já bych rád slyšel od vás, nebo od těch lidí, kteří tohle navrhujou, třeba ten pan Vrábel, ke kterému se ještě vrátím, tak aby mi vysvětlili a nám, vám, posluchačům, vysvětlili zcela jasné technikálie, jak si představují to spojování. Já si to totiž neumím nějak představit. Tam jsou totiž jenom dvě možná řešení spojování stran. První, o kterém volá Okamura SPD, že jsou jedinou parlamentní opoziční stranou, jsou nejsilnější opoziční stranou, když nepočítám ANO, to není opozice. Takže ti, kteří chtějí, aby opozice vyhrála, by neměli tříštit hlasy a měli by je podpořit. S tím, že někteří z nich by se mohli včlenit a mohli by být někde na té kandidáce. To je návrh SPD, na který oni nepřistupují. A pak jak si představují to? No já samozřejmě, my bychom se spojili se SPD a já bych chtěl být na třeba třetím místě nebo na druhém místě kandidátky, abych se dostal k lizu. Takhle si to asi představují. Proto se ptám vás, našich posluchačů, jakým způsobem si představují ti, co to navrhují, jestli vám to někdy někomu řekli, já to nevím. Jakým způsobem si představují to ono spojování. U těch pěti demolice to bylo velice jednoduché, protože všichni byli u lizu a jenom si uvědomte a vzpomeňte si, že i ti piráti, kteří tam měli 22 poslanců a teď tam mají 4, prohráli to sami, zaplať mábu, ani jeden z nich se neživí poctivou prací, protože by to neuměl. Z těch bývalých poslanců. Ani jeden jediný, prosím pěkně. Všichni do jednoho, celých 18, a oni ještě víc, ale všech 18 bývalých poslanců je nasáčkovaných na státní rozpočet. Na státní firmy, polostátní firmy, správní dozorčí rady, poradci ministerstva. Vždyť si třeba Bartoš udělal 12 poradců. Předseda z Pirátů. Koho tam zaměstnal? Takže tito lidé věděli, že i když se tam nedostanou, takže u toho lizu ze státního cecku budou přisátí 100%. Když to ta opozice, ta to neví, ta se tam chce dostat. A ještě se k tomu vrátím. Chce se tam dostat, chce jim taky sosat ty peníze. Většině z nich totiž podle mého názoru, jsem starý chlap profláknutý spoustou politických bojů a sledování a všeho, mně to připadá, že většině z nich ani nejde o národ, ani nejde o to stav tohohle státu, o lidi, jde jim jenom o osobní prospěch. A řeknu hned proč. Podívejte se, pan Vrábel, nehledě na to, že pan Vrábel bych já osobně dal pravděpodobně nejraději etické školení, protože on vůbec neví, jak se má chovat. Je to potom, ne, je to trapné, když se člověk, který by se rád dostal nějakým způsobem do politiky a chybí mu základní znalosti Guta Jarkovského a vůbec základní znalosti slušného chování. Takže to je potom opravdu, je to směšné až. Všichni tito lidé jsou ohromní vlastenci. Vrábel, pan Reichl, Matěj Gregor, já nevím, kdo ještě tam další, Petra Rédová a další, oznámili, že budou kandidovat do Evropského parlamentu. Jestliže chci změnit politiku v České republice, tak budu pracovat pro tu politiku a pro ten národ, pro tu vlast tady a ne někde v Brusele. Protože tam se neudělá nic. Tam je jediná frakce, která může něco hodit do toho soukolí mocenského, evropského písek, a to je ID. A tam kromě SPD nikdo nevstoupí, protože tam mají taková pravidla. Tak i kdyby se tam jasně dostal pan Vrábel, Reichl, Gregor, a já nevím, kdo ještě další, Rédová, co by tam mohli dělat? Ty by nedostali ani tu minutu za měsíc, protože jako nečlenové frakce,
tak tam s nimi nikdo nemluví. Tak proč se tam snaží dostat? No, protože jsou tam veliký prachy, je to na 5 let a pak dostanou ještě výsluhy. Do konce života. Proto se tam všichni snaží vyspat. Ale ovlivňovat českou politiku a ovlivňovat evropskou politiku z jejich pozice je naprostý nesmysl, to nejpůjde, to nejde. A proto těm lidem nevěřím. Tady pan Rábel prohlásil, a já jsem mu za to velice fandil, že nechce dělat politiku, že chce to dělat ze spora s lidma. Najednou zakládal politickou stranu a najednou už jsem se dočet někdy, že chce jít do Evropského parlamentu. Od pana Reicha jsem se o tom tady s nimi bavil v rádiu. On mi řekl, já jsem neřekl, že tam půjdu, já jsem řekl, že o tom uvažuju. No, to je právník, samozřejmě, ale uvažuje o tom, to je jasný. Uvidíme, zanedlouho budou volby. No a další jsou lidé, kteří se tam potom chtějí takhle vecpat. A z tohohle toho důvodu, vážení, já jsem přesvědčen, jak jsem starý chlap, tak jsem přesvědčen, že málo který z těch takovýchto vlastenců v vozovkách to skutečně myslí bez ohledu na svůj zisk a prospěch dobře s touto zemí a s tímto lidem. Protože kdyby to tak mysleli, víte, o to si víc vážím Ivana Noveského. Ivan Noveský býval místopředseda ERÚ, tedy Energetického regulačního úřadu, a je velký kritik toho, co se tady teďka děje, zase ho jsem chci pozvat do rádia. A ten, když byl požádán, aby šel do toho politického sdružení pana Vladimíra Štěpána, tak on řekl, že tam nepůjde, protože on nechce být politicky nikde angažovaný, a na druhou stranu, že bude radit každému, kdo si o jeho rady řekne. Bez ohledu na to, kdo to je. I kdyby to měl být Fiala. Kdyby se ho Fiala zeptali, jak z toho průseru energetického a co tady je ven, takže mu poradí taky. No, ten to neudělá, samozřejmě. A když jsem se Ivana ptal, kdo se ozval, no jediné SPD. Ale on nechce jít do politiky, on nechce mít žádnou politickou funkci, on chce jenom těm, kteří se do tou politikou zabývají, tak chce jim radit, co by bylo nejlepší. Toho já si velice, velice vážím. Takže to jsem chtěl jenom říct o tom, že jsem přesvědčen, že ne každý, kdo se tváří jako vlastenec a okamžitě se tady cpe do Evropského parlamentu, a já vám řeknu zase, proč to zkoušejí, do Evropského parlamentu je nejnižší volební účast, protože lidé v České republice tomu Evropskému parlamentu zaprvé nerozumí a za druhý ho nemají rádi a za třetí teda fakt je, že za dob před 10 lety ten odpor vůči Evropské unii ubývá, protože ti zarytí odpůrci vymírají, to byli starší většinou zkušení lidé a ti vymírají. A ti mladí, ti jsou tak zblblí režimem a tak zblblí propagandou, že v podstatě tleskají tomu, když jim někdo řeže větev, na který sedějí před propastí. Ale proto oni se tam snaží, tam je nejmenší počet hlasů, je potřeba k získání toho mandátu. A to je ten důvod, proč se tam najednou všichni hrnou. Jo, ono jich je víc těch vlastenců, kteří teďka chtějí do Evropského parlamentu, já si je všechny nepamatuju, ale jenom tyhle ty nejznámější. A říkám si, o co vám jde? No samozřejmě, vážení, o prachy a o moc. Jako vždycky. A proto jsem přesvědčen, že se ta opozice takzvaná nikdy spojit nemůže, protože všem jde o osobní prospěch. Je tady velmi málo lidí a velmi málo politických uskupení, kterým jde bez ohledu na vlastní prospěch a vlastní zisky, kterým jde o tuto zemi a o tento lid. Takovéto partaje si zaslouží naši úctu. Například Česká strana národně socialistická, která byla rozštěpená, ona byla jednotná, ty socialisti byli ohromně bohatý, například Milan Trych, ze kterého
promlouval v 89. toho balkonu Havel, tak ten patřil právě České straně socialistický, tak to byl jejich barák a to byl velmi bohatá, jenomže ji vytunuloval pan doktor Vyvadil, tehdy to byl předseda, takže se nakonec rozpadla, udělali se dvě frakce, jednu tu frakci těch národních socialistů vedl a vede Karel Janko a druhou nevím kdo, ty se teďka spojili a ti svým členům řekli, že nepůjdou do voleb, ale doporučili jim volit ve všech volbách volit SPD jako jedinou relevantní opoziční stranu s vlasteneckým programem. A to je strana, a to jsou lidé, kterých si vážím, protože ty z toho nechtějí nic mít. Žádný svůj osobní prospěch, ne. A poslouchá vás tady hodně, vy si pak znáte někoho, kdo se profiluje jako vlastenec velký a nechce nikam kandidovat. To se říkalo moc krát, že ten nebude kandidovat, ten já nechci. A najednou podívejte se, jak všichni chtějí kandidovat. Takže to samé, já nevím, ty další jména tam byly nějaký, pan Nielsen, myslím. A tyhle ty, já jsem ze začátku taky docela fandil tomu pro pana doktora Reichla, protože jsem si myslel, že by to mohla být další strana, jako je SPD, která by opravdu tvrdě hájela národní zájmy. Jenomže ono se nakonec ukazuje, že je to úplně stejné jako v ostatních jiných stranách, že tam se jedná o, už tam spoustu lidí, kteří to zakládali, nejsou, různé rozmíšky se tam by dělali a takové věci. Zkrátka, je mi z toho všeho smutno. Tak to jsem chtěl tohleto říct a ještě tady mám jednu věc. Přišel mi dneska mi přišel mail. Píše mi posluchačka Gabriela. Dobrý den, pane Kapole, byli jsme se s mámou před časem projít a jen tak mimo řečí jsme nadávali také na politiku. Asi jsme si nedávali příliš pozor na pusu. Pamatuju si, že jsem mluvila o tom, že volím Okamuru a že poslouchám Svobodné rádio. Od té doby za mnou pořád chodí nějací mladíci v kapucách, mají je tak naražené na hlavě, že jim není vidět do obličeje. Bojím se, protože chodím sama. Byla jsem i na policii a tam mi bylo řečeno, že žádné neziskovky neexistují a že nechápou, proč by se o mě jakožto bezvýznamnou osobu měl někdo zajímat. Můžete prosím, pane Kapole, poradit, jak se mohu bránit? Děkuji, posluchačka Gabriela, podepsala se celým jménem. Tak zaprvé teda bych vám doporučoval jít na tu policii ještě jednou a upozornit je na sněmovní tisk rozpočtu České republiky na rok 2024, který je veřejně dostupný, kde se uvádí, kolik peněz z českého rozpočtu jde na naše neziskovky. Jo? Těch neziskovek je několik tisíc. Takže tvrzení policajtu, že žádné neziskovky neexistují, je lež. To je v první řadě, protože těch neziskovek, říkám, jsou tisíce a tisíce, většina jich je opravdu potřebných, jsou třeba neziskovky, které pomáhají starým lidem. Tady u nás je neziskovka, která lidem, kteří už jsou opravdu starí na vesnici, tak jim vaří a vozí jim jídlo domů a oni si to zaplatí za slušnou cenu. Tak taková neziskovka je potřebná. Ale nejhorší jsou ty politické neziskovky, to je jedna věc. Druhá věc, máme tady zákon o nepřípustném sledování. Pokud by za vámi ti mladíci chodili, tak si je vyfoťte telefonem a běžte znovu na tu policii, protože já si myslím, že se to jmenuje stalking a je to trestný čin a ta policie by měla dělat. Pokud by nedělala, tak se obraťte přímo na státní zastupitelství podávat tam trestní oznámení na známého pachatele a zároveň stížnost na policii pro její nekonání. Protože policie je povinna všechno, co je, a toto je stalking, pokud vás tam sledují ty kluci, tak je povinna zasahovat. Takže to je jenom pro naši posluchačku Gabrielu. No a mám tady nějaké SMSky a znova říkám, omlouvám se, že jsem po celou dobu svý nemoci ty SMSky nebral, protože, a nečetl, protože
jsem toho za ten celý den měl tolik, že jsem dokonce usínal v křesle. Tak teď mu. Dobrý večer, s Reichlem, Rusobícem, co za chudými. Tak nejdřív mu telefon, tady máme telefon, tak já ho vezmu a pak se vrátím k té SMS. Jen co si vemu sluchátka. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Zdravím, dobrý večer, Antonín Bozděk z Klena, zdravím vás, pane Kapala, především přeju vám i vaší paní hodně zdraví, protože se to všechno spraví, no, že to zdraví je to nejhlavní. No je, to je. No a jinak vám chci říct, že mě vaše rádio nefunguje, já to poslouchám přes internetové rádio Air Music Control, takový přehrávač existuje, takže tam to nefunguje, takže poslouchám přes jiný aplikace, kde to teda protože funguje. Protože teda ta internetové rádia poslouchají přes naše stránky a ty nefungují, ty stránky. Ty nefungují, no právě, no. Takže to jsem jenom takhle mám chtěl říct. A jinak přesně s tou Evropskou unii a s těmi lidmi máte pravdu, jo, jsou tam i lidi přesně, kteří jo, jinak třeba vysílají taky zajímavý věci, jako pan Bureš a tak, ty taky kandidujou, že jo, třeba za, nebo do Evropské unie, ale on už kandidoval, že jo, před tím, když byly minulý volby. Petr Bureš kandiduje už po několikáté, jo. No, ale asi úspěšně, ale každopádně s tamtou paní, víte, co je smutný, jak jste říkal, že je sledovaná, ona je nejsmutnější to, že ona policie v podstatě, ano, ona je to stalking, ona je to pronásledování, ale nejsmutnější na tom je, že policie vám na rovinu řekne, že oni zkrátka nemůžou skoro nic dělat do té doby, dokud ten člověk, nebo ty lidi, nebo to jedno, jdou paní s panou tím jako nenapadnou, neublížejí, nebo jí něco neudělá, jo, takže to je ano, máte pravdu. No, já vás jinak zdravě, nebudu vás zdržovat, nebo nebudu zdržovat posluchače a skývače vám přeju a říkám hlavně hodně zdraví, ať se vám daří a děkuju za vaši práci. Děkuji moc. Děkuji za přání a mějte se moc hezky. Vy taky, děkuji moc. Naschledanou. Tak já se ještě vrátím k tomu stalkingu. Ano, ona ta policie totiž tady v podstatě dělá něco, co dělá na zakázku. A zakázka není na to, aby se bránili normální lidé. Zakázka je, aby se takovýmto trestným činům, které nejsou závažná trestná činnost, nevěnovala pozornost, ale za to jsem se dneska dočetl, že už máme přes 300 případů trestního stíhání policií za vyjadřování se k tomu té střelbě na Filozofické fakultě. Tak tím se policie zabývá. Ale tím, že někdo v kapuci sleduje nějakou ženskou, jenom protože zaslechne něco, co se mu nelíbí, no tak to ty policajty nezajímá. A to je právě na krásný obraz české, současné české společnosti řízeno touto vládou. Takový, co se tady děje ve vládě, tak to se nedělo v žádné vládě, a že byly pořádně zkorumpované všechny vlády po 89. roce. Ani za jednu vládu bych nedal ruku do ohně, ani za jedinou. Ale to, co se děje za této vlády, tak to, kdyby se to dělo za Babiše z minulém volebním období, tak tito stejní lidé, pan Rakušan, Pekarová, tyhle tí Černochová, tak ti by skákali 20 metrů vysoko, jak by jak čertici. Ale když se to děje u nich, tak všechno v pořádku. Takže přesně tam, jak říkal pán Bozděk, policie nemá zájem vyšetřovat to, co není důležité. Oni musí v první řadě vyšetřovat to, co dostanou za úkol. Bohužel. Tak, dobrý večer, s Reichlem Rusobícem, co za chudým jezdí Porschem za 3,5 milionu, boty za půlroční plat dělníka, ten, co má v partě exekutory, iniciátory vstupu do evropského ultradebilistánu, obhajovu členství v NATO, spolek, z kterého už slušní odešli a zbytek jde za koryty a jen to balí do pozlátka, s těmi se SPD spojovat nemůže. To by byla zrada vlastních voličů a politická sebevražda, píše Jirka z Pardubic. Pane Jiří, samozřejmě, že by to byla politická vražda, ale jak to znáte od slov Tomia Okamury, tak SPD se nepotřebuje spojovat s žádnými, jak on to říká, Tomio říká, stranami, který mají voličský potenciál malý. To nemá smysl, protože tím by nic nezískali. A mnohdy by si našvali svoje vlastní voliče. Takže to je celkem logický.
No a tady máte naprosto pravdu. Já jsem taky potom si přečetl, že tam byl jeden člověk, který inicioval vstup do Evropské unie a který se tím ještě chlubil. No a další, kteří tam pracovali pro NATO. Takže to jsou vlastenci, to je teda opravdu vlastenci jak vyšití. Tak jdeme dál na další dotazy. Dobrý večer, pane Kapole, hrozně rád vás po dlouhé době slyším. Doufám, že se brzo vrátí na vlny rádia i paní Soňa. Přeji vám oběma i vašim kolegům pevné zdraví a spoustu energie do další potřebné práce. Přeji hezký klidný večer, Richard Moták, Hradec Králové. Pane Richarde, Soňa už vysílala v pátek. V pátek od 17. hodiny vysílala s Monikou Piloni, dvouhodinový pořad měla. Sice jí to dělalo problémy, protože ona nesmí sedět na normální židli. Ona musí hodně jako spíš polostát, jo. Takže se tam různě vypodkládala a tak dále, ale už pořad měla a doufám, že to zvládla to a že bude mít další. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jiří Hodný z PD Třebíč. Zdravím vás, šéfe. Jsem rád, že jste opět zpět. A přijde pevné zdraví vám i vaši paní. A chtěl jsem jenom k tomu spojování. To zásadně už tady vlastně zaznělo, jak to vlastně nemá smysl. To bych dále nerozpitvával. Nicméně už jsem vám jednou psal do SMSky a nevadí, že jste se pak pana Okamury dopomněl zeptat, jak to bylo s tím Reichlem a s jeho společnou kandidátkou do Evropského parlamentu. Takže mám to potvrzené od místopředsedy Radima Fialy, že tam vlastně Reichl byl a přímo za ním. A ten hovor teda v té kanceláři trval jenom kratičkou dobu. Jo? Já nemám žádnou informaci, že by na kandidáce SPD do Evropského parlamentu figurovalo jméno pana Reichla. No, on chtěl tu společnou kandidátku pro SPD, ale ono to samozřejmě nejde, když chtějí zůstat v Unii, že jo? No jistě, to je přesně, to je nesmysl, oni tam, rozumíte, to je jako kdybych já se chtěl teďka spojovat s panem Fialou a řeknu to, hlásím, budu se spojovat s panem Fialou, on se mnou nebude bavit, ale já budu tvrdit, já jsem se s ním chtěl dohodnout, rozumíte, to jsou takovýhle taktický tahy. Dneska mi volal přímo tady do rády, a budeme se mluvat na tom, na pořadu, tak až budu mít tady, to, myslím, že příští týden nějak budeme mít pořad s Tomiem, tak zavolejte a zeptejte se, jestli vůbec někdy osobně mluvil s tím Reichlem. Já to teda nevím. S panem Okamurou ne. Právě, že za místo předsedu Radima Fialu šel. Nevím, jestli na něm chtěl, aby mu domluvil. To nevím. No a já říkám, a co? Chtěl volitelné místo na kandidáce. A Radě Fiala povídá, no tak daleko jsme se ještě nedostali. Ono občas naštíví a řekl mu, já se s vámi se SPD budu spolupracovat, až se stanu premiérem. No a tak Radim, zkušený diplomat, řekl, no tak se zase někdy zastavte, teď nevím, jestli si vykají nebo týkají, jo. Jo, takže takhle to tady je, no a jak říkám, a nebo někoho nasadili, aby nám to tady rozložil, tu lidskou základnu, jo. I to je možný, podívejte se na Německo. Podívejte se na Německo, k tomu jsem se nedostal, jak tam zaplatili migrantům a všem, kteří jsou proti AfD, to byly většinou, tam byly 150 tisícové demonstrace a byly tou většinou migranti, protože AfD je proti migrace, chce se jich zbavit těch migrantů, tak oni tam teď tady ve 100 tisícových demonstracích proti ním demonstrovali. A tady u nás se napíše, že to jsou lidi, kteří nechtějí pravicovou extremismus, ale že to byli samí muslimáci, samí migranti, to už tady nenapsali. No jistě, stačí se podívat na ty fotky na internetu, kde tam proměnitím temno. Ano. Jo, to je úplně směšný a ani jich nebylo tolik. Pamatujete, když tady chodili ti pitomci s proměnitím s těma červenýma kartama pro Miloše Zemana, přišel tam pár takových idiotů a kameraman České televize se někde válel po zemi, aby to vypadalo jako, že jich tam opticky hodně, že jo? Já to znám, tohle to bylo vidět. No. Podporu
tehdy ještě fu na Ukrajině, kdy tam měli, že psali naše noviny a ukrajinské, že tam měl podporu ten Porošenko tehdy v té době. Porošenko, že měl podporu celého kyjevského fotbalového stadionu. A byla tam fotka opravdu, jakože tam měl plno lidí. A nakonec tam poslal někdo z těch Ukrajinců přímo z Kyjevanu fotku, kterou fotil dál a jak to bylo umělecky udělané, takže to byla úzká skupinka, bylo to nafocené tak, že to vypadalo jako je plný stadion. Takhle se to dělá, oni to umějí udělat, přesně tak, ano. Ano, a jak to asi vypadalo na tom hradě, když se ujímal vesla ten prezident. No, tam bylo taky něco podobného, taky to byla nějaký komorní, ta reálná fotka. Ano, to se... Jo, takže, jo, a nebo už byly ty placený, podle mého názoru, placené demonstrace proti Babišovi, milion chvílek, tak se tam uváděly takový astronomický čísla, že se takový lidi, že ten počet lidí na ten Václavák ani nemohl vejít, jo. No navíc jsem dneska četl, představte si, dneska jsem četl, že milion chvílek si za celou tu dobu vydělalo přes 100 milionů korun. Většina těch peněz šla na mzdy. Ano, jistě. Takže jistě. Oni přes 100 milionů korun vydělali, jo, a co udělali? No. Nic. Přesně tak, no, patřil by se říct jiný slovo, ale to by byl vulgarismus, takže... Takže takhle to tady máme, že jo. A ještě bylo takový jako zajímavý, jako že když se nám vyčítalo, že se domluvili s Trikolorou, ale s Pro ne, jo, tak jako od začátku mě bylo jasný, jednou se objevil nějaký průzkum, kde to Pro měl jakoby hodně, ale daleko do voleb, jo, a když tenkrát jsem povedla rychle nějaká demonstrace, nic proti tomu samozřejmě nemám, tak když vezmu starý stavařský počet, že dva lidi na metru čtverečném a ten Václavák, ta rozloha, někdo to spočítá, jsem to někde četl, tak je to tak 220 tisíc lidí, i když budou stát i za koněm. Jo, a to, když spočítáte, že tady 8,5 milionů oprávněných voličů včera, tak to fakt vychází na nějaký 2-3%. Jo, a to už nemluvím o tom, že řada lidí tam nešlo ani kvůli Pro, že to nejsou to i voliči, ale vyjádřit svůj názor, jo, takže nevím, jak kdo kdy na to přišel, že ti letí se někam dostanou. A říkám, nemám ani nic proti KSČM, mám rád pana Skálu, ale bojím se, že ta strana už taky dostojí na své předsedkyně. No přesně, jo? Přesně tak, my to vím také, říkám tady otevřeně, protože ta strana není reformovaná a není reformovatelná a paní Konečná se zviditelně sama sebe, ale pro tu partaj jako taková nedělá vůbec nic. Jo, já jsem, když byla zvolená předsedkyní, tak jsem říkal, jestliže bude zvolená předsedkyní paní Konečná, bude to znamenat konečnou pro KSČM a jsem přesvědčen o tom, že KSČM už se do parlamentu nikdy nedostane. Bohužel to tak dopadne. Můj názor je, že tam měl být předsedou pan Skála, i když teda samozřejmě dlužno podotknout, že jejich věc, koho si zvolit za předsedu. Ano, je to jejich věc, ale to já jsem si myslel taky, že kdyby byl Pepík Skála předsedou, kdo ostatně budu s nimi dočetek pořad, tak že by se ta partaj do té sněmovny mohla dostat, protože by se asi změnila trošičku, jo. Ale tady, když si to vemte, jenom teďka, ano. Jak udělali to, co to udělali společně, nebo jak se to ne, nebo... Stačilo. Ty tady s Peťou Redovou, já jenom, promiňte, že mám do toho skáču, já jeden čas rád poslouchal, jako názor, jako na dobrý, ale pak z ničeho nic najednou řekne, i SPD zklamalo, bez jakýhokoliv argumentu. Já říkám, OK, paní a politická, dobře, v pohodě, jo, ne, jo, prosím, její názor, nic proti tomu. No a pak najednou za Pro kandiduje do Senátu na nějakým brněnským obvodu. Jo, a říkám, tak takhle je to. A takhle paní, je to, kočko. Paní Redová nakonec kandiduje právě za to stačilo. Ano, oni z toho pravu odešli a tam byl asi nějaký problém, že tam zvolili do místo předsedu nějakého šaška, co někde si objednává zapálení nějakého vozu nebo co nějaký exces, jako nevím, jak se jim to podařilo. Si někoho takového tady vlastně zvolit, že jo, já jsem tady v SPDčku, protože tady nikdo v žádných kauzách nejede. A, a,
a je to a nic na nás vlastně nemá. Jediné, co nás budou mít, že podáno trestního oznámení na Jiřího Kobzu. My jsme se o tom spolu bavili v typu celé dne, jak jsem vám volal, ale zapomněl jsem ještě dodat, neznám zdravotní stav ty rektorky, která prostě ten trestňák podat chtěla. No, ona to prej podala, i když se omluvil. Mimo jiné, já se chci s Jirkou Kobzou taky domluvit a bavit se o tom, protože já jsem přesvědčený o tom, že já bych se neomlouval. Já jsem, jakmile ona řekla, že to nebylo z její hlavy, to bylo na příkaz, že na něj bude podávat trestní oznámení, tak jsem věděl, že to trestní oznámení dá a on udělal chybu, že se aspoň z mého pohledu, že se omlouval, jo, protože mu to nebylo nic platné. Ale na druhou stranu jsem velice zvědav, kvůli čemu ho budou trestně stíhat. Vždyť on neřekl proti nikomu ani slovo. Že řekl jenom... A už vůbec proti té fakultě. A nic proti filozofické fakultě, naprosto nic. Přesně tak, když už to kdo měl podávat ten trestňák někdo úplně jiný, když už teda. Ano, z pedagogické fakulty třeba. Ale on nikoho nejmenoval. Rozumíte, přesně tak, bude to postavený na vodě, já tomu neřeknu nějak než pseudokauza. Je to politický proces, bude to přesně stejný politický proces, jako byl s námi. Protože ano. My jsme neřekli jedno jediné slovo proti zákony a byli jsme odsouzení, protože jsme měli být a museli být odsouzení. Ano, je potřeba zavřít ústa podmínkou. Ano, přesně tak. Mám, to je průhledný jak levný toaleťák, že tam o nic víc nejde, tohle země de facto udělal vašemu fandu. Já vlastně dlouho jsem o vašem rádiu nevěděl, až jsem tady toho někde četl, dezinformátor, tak se na toho dezinformátora Kapala podívám, no a od teďka jsem váš fanda, no, takže... Díky. Takže to vlastně sleduju a opravdu ještě jednou vám mnohokrát děkuji, že to pro nás všechny děláte a nevzdáváte to. No a ta moje nabídka potom platí. Vás nedej bože, zavochovali a skončil se v mým okrese, kde máme věznici, tak jdejte se mnou. Postarám se o vás jako o hosta. Na co si vzpomenete, tohle číslo zaznamenáte a pak vaše paní bude se mnou domluvat, co všechno potřebujete. Nebo telefonát máte má věci nárok, jo, tak. Já doufám, že se k tomuhle tomu může nesáhnout. Jasně, já doufám, že se bude setkávat jenom těch žerovcích, takže. Ano, to bylo jenom vyhrožování, no. Tak jo, no, díky moc a díky za nabídku. Taky děkuju. Mějte se, díky. Taky, naschle. Tak to jsem rád, že díky tomu naší kauze jsme získali dalšího posluchače, protože oni si to totiž uvědomili až příliš pozdě a proto se už o nás přestalo úplně psát, protože pokud se o nás nepíše, tak se to další lidi nedozvědí. Takže to je taktika tohleto, ano. Tak další tady máme SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, jsem rád, že vás zase slyším a přeji vaší paní i vám brzké uzdravení. Na tu takzvanou vlasteneckou scénu a její spojování mám stejný názor jako vy. Máme tu již léta osvědčenou opozici a známe její program. Jsou tam schopní a důvěryhodní lidé. Řeč je o SPD, Trikoloře. Místo se k ním přidat a vzdát se ambicí ve svůj prospěch, budou se takto sabotovat. Na to tu dojedeme. I pan doktor Skála je v tomto směru skeptický, ačkoliv se snaží s ostatními subjekty jednat. S pozdravem Jiří Lankmajer. Každý logický, uvažující, rozumný člověk musí dojít ke stejnému názoru, pane Lankmajere. A to, že to, co chtějí tady ty takzvaní opozičníci, takzvaní vlastenci, takže v podstatě se nejedná o nic jiného, než o to vyšplhat se po zádech někoho úspěšnějšího k klizu, k moci, k funkcím, k penězům. O nic jiného jim nejde. Pokud by jim skutečně šlo o národ a o vlast, udělají to tak, jako to udělala sociální nebo strana socialistická Karla Janka, která oznámila, že nepůjde do voleb vůbec, a všem svým členům, a já nevím, kolik jich mají, doporučili volit jedinou vlasteneckou stranu ve sněmovně, a to je SPD. Tak já si představuju spolupráci a Karel Janko s Tomiem Okamurou spolupracuje i na osobní bázi.
Takhle já si to představuju, takhle by to mělo být. Není vyloučeno, že nakonec budou v podstatě jejich lidé kandidovat nikoli do sněmovny nebo do Evropského parlamentu, na to nemají ambice, ale budou tady krajské volby, budou potom zase za nějakou čas komunální volby a tam je místo pro tyhle ty partnery, kteří se vzdají vlastní, řekl bych, ambice něco dosáhnout, ale půjde jim skutečně o věc. Tak jdeme dál. Dobrý večer, co říkáte na demonstrace zemědělců v EU? Bude to mít po naší zemi nějaké důsledky? Takže já se k tomu vrátím, teď je mu telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Srdečně vás vítám zpět. Úplně nedokážu popsat těch 14 dní teďkon, prostě, ale to mě, co vám chci vytknout, pane Kapale, váš Vladimíre, že ten pořad poslední s Karlem Jankem jste měl už u školy Soně, jste to měl posunout. Prostě, ale tady je vidět to vaše srdce pro ty nás, posluchače, že se opravdu obědujete až do posledního dechu, ale to slovanské srdce nepřestane být a já jsem tomu pevně věřil celý 14 dní a vidíte, pondělí na dopisy posluchačů a zase se slyšíme. Moc vám za to děkuji, jste prostě pro mě opravdu tačíček, prostě český. Pepo, víte, ono to s Karlem bylo proto, že zaprvé on už s tím počítal a jel k nám, jo, za prvé, za druhé, dalo se to ještě vydržet, i když mi nebylo opravdu dobře. A víte, já když jsem potom musel ty pořady domluvené zrušit kvůli tomu zdravotnímu stavu, tak mi to nebylo příjemné, protože já nejsem zvyklý nedodržovat slovo. Ale ono to skutečně nešlo. Já jsem měl opravdu, ta chřipka byla takový svinstvo, že jsem spal v sedě. Protože jakmile jsem si lehnul, tak jsem měl kašel, až jsem se dusil. Já jsem se vůbec nemohl nadechnout a jedině v sedě člověk tak se nedusil tím kašlem, takže jsem spal v sedě. Protože, ano, vidíte, teď jsem si zakašlal. No. A byla to opravdu svinstvo, ale přesto mě to hrozně mrzelo, že jsem to musel odříct. Proto jsi taky první, kterým jsem teď na tenhle ten týden se domluvil, byli ti, kterým jsem to odmítl, kterým jsem se omluvil kvůli tomu zdravotnímu stavu. Ano, ano. No je to, já právě vím, že jste právě statečný a že jste srdce, že já jsem o vás strach neměl, upřímně. Protože vím, že nejste pečkovaný. To nejsem. Jo, to je teď zase další téma na dnešek. A jinak to spojování, to už je dávno pozdě. Tady je prostě potřeba táhnout vždycky, jakoby... musíme si uvědomit, že už jsme v té fázi, že v Evropské unii, pane Kapale, nastal klasický fašismus. Jo? A vlastně jejich zákony jsou nadřazený nad našimi zákony. A takže my tady v Čechách, i když se budeme stavit na uši, jako Orbán teďkon, tak stejně musel dát zpátečku, když jste to zaznamenal, dneska to bylo. No. To ale stalo. Víte, ono to je zase trošičku něco jinak. Oni to tady napíšou, ty naši novináři, tak jakože se podělal, ale on v podstatě se nijak nepodělal, akorát si zachránil dotace. Ano. Ale jinak on nebude... Protože dneska jsem zrovna četl, že si trvá Maďarsko na tom, že nechce Finsko v NATO. No a tak sami se chová i teď Fico, podobně jako ten Orbán na Slovensku. A přesně se to úplně řekl vlastně v první větě, že ty média nám tady dělají takovou pohádku. Z toho, ano, že... přesně tak, oni to nenapíšou popravdě. Ano, Ono se ta skutečnost se dá napsat úplně jinak. Jedna jediná skutečnost, já vám to uvedu příklad, jo? Jak se to dá vnět. Stane se to, že se v hospodě porvou dva chlapy kvůli ženský. Jeden novinář zná tu ženskou a napíše, přítel té a té
zachránil před násilníkem čest té ženy a popral se s tím. Jo. A zase druhý novinář, který je z druhé strany, napíše, že přítel té a té ženy, která je volnějších mravů, napadl svévolně tohoto člověka, který se bránil. Je to popsaná jedna skutečnost dvěma různými pohledy. A je to pravda. Jenom trochu no, jinak popsaná. Pane Kapale, zapomínáte dneska na dnešní dobu. Dneska už je i to třetí. Ten třetí novinář napíše, že to pohlaví bylo neurčité, nebo bylo nebilární, nebo bilární, nebo to já nevím. To oni ty novináři nepíšou, protože v tom mají taky guláš. No, přesně, ale je to úplně opravdu ta komedie dnešního. Jo, jo, jo. Ale tady je potřeba do toho Evropa prostě i volit lidi, kteří jim tam budou házet písek, protože už oni ty zákony už jim tak lehce taky neprocházejí, když si všímá to třeba rok zpátky. A jsme Pepo, u toho je to problému. 17, 16 hlasů, jo. A prostě je potřeba tam dostat tyhle ty lidi, o kterých jsme si 100% jistý, že neuhnou a že prostě budou jim tam házet ten písek do toho soukolí. Já bych to řekl ještě jinak, Pepo. Je potřeba tam dostat co nejvíc lidí, kteří jsou ve frakci ID, protože to je jediná konkurenční frakce nebo opoziční frakce v Evropském parlamentu. No a o tom dneska nevědějí lidi. Lidem řeknete ID a nikdo neví, o co se jedná, pane Kapale. To je to nejhorší, tak to chci vysvětlovat. Lidi se nezajímají. No, je to prostě hrozný. A ty lidé, kteří tam teďka kandidují, a nebyli by zařazení, tak ty se do té ID nedostanou, protože tam mají určitý podmínky a budou tam úplně na nic, protože se jim o nic taky nejedná, než jenom o jejich prachy. Teď je to 350 tisíc měsíčně, proto se tam všichni snaží dostat. To jsou jenom plát a pak náhrady. No a jistě, no, přesně dále. Tak. Takže takhle, Pepo, mějte se moc hezky a díky za zavolání. Pane Kapale, strašně rád vás slyším po těch 14 dnech a říkám, věřil jsem vám a věřit budu vždycky. A já to na vás poznám, když vám je zle. Jo. Dobrou noc. Dobrou noc. Takže já se vrátím. Děkuju Pepovi za to, že pozná, jestli mi je nebo není dobře. Vrátím se k té SMS-em. Dobrý večer, co říkáte na demonstrace zemědělců v Evropské unii? Bude to mít pro naši zemi nějaké důsledky? Díky za odpověď, Michal, východní Čechy. Já jsem se setkal, pane Michale, s názorem, že podpora zemědělců, českých zemědělců, těm protestujícím západním zemědělcům je kontraproduktivní proto, že ti západoevropští zemědělci díky výši svých dotací v podstatě ničí produkci a ničí české zemědělce. A to byl jeden úhel pohledu. A druhý úhel pohledu, který vidím, zastávám i já, že tady se nejedná o západní zemědělce nebo o východní zemědělce nebo o střední zemědělce jako středoevropské, tady se jedná o zemědělství jako takové. Evropská unie má totiž snahu maximální míře zrušit soběstačnost Evropy v potravinách. Oni totiž tvrdí, proč bychom my tady měli dotovat nějaké potraviny, proč bychom my tady měli zničit zemi, necháme tady radši trávu a ani na tom se nesmí pást, protože ty krávy, ty vyrábějí ve velkém množství ten oxid dusíku a CO2 teda a všechno budeme dovážet. Tohle je politika, zemědělská politika Evropské komise, Evropské unie. A tím, že se ty zemědělci v podstatě brání a mají podporu i těch našich, tak je to obrana zemědělství a soběstačnosti potravinářské evropského kontinentu. A čím víc demonstrací proti Evropské komisi, Evropské unii bude, tím víc se tak jejich židle bude kymácet. Proč myslíte, že oni pořád a neustále přitvrzují v těch svých zákonech? Proč oni, paní Jourová, ta je úplně nepříčetná, ta by nejradši zavedla trest smrti pro každého, kdo si dovolí říct něco jiného, než je oficiální pravdou. Toho oni se bojejí. A každý, tyhle demonstrace proti Evropské unii, každá z nich,
ať už to dělá kdokoliv, tak rozkládá tu Evropskou unii jako celek. Ukazuje na to, jak je škodlivá, jak je nebezpečná. Pepa tady řekl, že je fašizující, ona už je fašistická, protože nadřizovat suverénním státům, my tady nemáme žádný světový zákon, nebo není OSN přiznaný statut státu Evropská unie. Takový statut Evropská unie nemá. Je to v podstatě svazek suverénních národních států, které se jako chtějí domluvat na určitých věcech. Ale oni se chovají tak, jako by byli OSN uznaným státem. A to je fašismus. A vemte si jenom, co jsem s hrůzou si přečetl, že nějaký člověk tady v Praze schválil vlajku Evropské unie a dostal podmínku. Za co do prčic? Copak Evropská unie je stát a vlajka Evropské unie je nějaký státní symbol? Teď to není pravda. A právě proto, že to trestají, jako by to byl, tak mi to připomíná norimberské zákony. A o těch si myslím nemá cenu co povídat. A ty norimberské zákony mi připomínají i to, že ti, co sem přišli a berou dávky, aniž by pro Evropu, jakýkoliv stát v Evropě udělali ani to nejmenším a mají větší práva než ti domorodci, tak je to přesně to, co vedlo nakonec Německu ke křišťálové noci a holokaustu. A já se obávám, že k té křišťálové noci se tady a k tomu holokaustu evropských národů se tady schyluje. Takže asi tak. Takže, vážení posluchači, já si teď dám studeníky přestávku, musím se jít napít a pustím nějakou tu muziku a ve 8:45 budeme zase pokračovat. A já jsem to neodpověděl ještě Michalovi z východních Čech, jestli to bude mít důsledky. Přímý důsledky to mít nebude. Nepřímé důsledky, o nich jsem hovořil. Asi tak, pane Michale. Takže ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou. Máme po přestávce a já vám všem, kdo jste zůstali u počítačů na příjmu Svobodného rádia Studia Beta, přeji ještě jednou krásný dobrý večer. Teď jsem o přestávce četl názor jednoho posluchače, nebo zkrátka člověka, který mi napsal SMS-ku o tom, proč ti lidé, o kterých jsem hovořil, kandidují do Evropského parlamentu, a vysvětloval to tak, že ti lidé tam kandidují jako jediný způsob, jak se zviditelnit v médiích, protože nikde jinde se zviditelnit nemohou. Na rozdíl třeba od Tomia Okamury, tam psal posluchač, který je v médiích neustále. Tak tomuto posluchači a podobným, kteří mají stejný názor, bych chtěl vysvětlit jednu věc, jak to funguje v těch mainstreamových médiích. Každý mainstreamový médium, včetně české televize, českého rozhlasu a jim poplatných ostatních médiím, platí nařízení o tom, že se nejenom před volbami, ale po celý rok zvou do vysílání, a je jedno, jestli do rozhlasových nebo televizních, pouze vybraní lidé, pouze několik vybraných lidí z každé politické strany. A tak se stane, že když se potom jsou doby, kdy byla, já nevím, tam pozvaní do České televize na debaty předvolební, třeba když byly volby do sněmovny, opravdu všechny strany, předsedové všech stran, že tam byl ten Potemník, ten pán, co je z toho Brouka, byl tam i Karel Jankov v té diskuzi televizní tehdy, tak ty už jsou dávno pryč. Dneska to je tak, že si vytipují ty nejdůležitější a ty pozvou, a ty méně důležité, které nemají šanci, ty partaje, myslím, a hnutí, tak ty nezvou. Takže ti lidé, kteří se domnívají, že tím, že budou oznámit kandidaturu do Evropského parlamentu, že se dostanou do nějakých televizních debat nebo něco takového, tak to je čirý omyl. Tak to nebude, tyhle ti lidé se tam stejně nedostanou, protože se tam zkrátka dostat nemají.
a nesmějí. Takže sice si to mohou někteří lidé myslet, ale pravda to není. Zkrátka se tam do té televizní debaty stejně nedostanou. Takže to jenom jsem chtěl vysvětlit ten, co jsem teďka dostal tu SMS-ku. Tak a jdu na další SMS-ky tady na studiovém telefonu. Vítejte, pane Kapole, opět ve vysílání Svobodného rádia. Hodně sil a zdraví vám všem přeje Michal 62. Pane Michale, děkuju, já jsem taky rád, že už mi je dobře. Není mi úplně dobře, jsem pořád strašlivě unavený, ale aspoň můžu mluvit, nemám kašel už takovej a je mi podstatně líp, než mi bylo, ale mohu vám říct, že opravdu takhle. Když bych měl srovnat ten covid, co jsem měl v roce 2020, od té doby jsem nebyl nemocný, až teď, tak tohle to bylo proti covidu, to bylo procházka růžovým sadem. Protože kdybych dostal covid takový, jako jsem dostal v tom roce 2020, tak by jsme asi tady s Martinem umřeli hlady. Protože já jsem nebyl schopen se zvednout z postele, já jsem nebyl schopen dojít si ani na záchod pomalu. Jo, to bylo něco příšerného. Tady s touhletou chřipkou, když mi nebylo moc dobře, tak jsem mohl fungovat, mohl jsem jet nakoupit, mohl jsem přivést nějaké jídlo, že to bylo všechno na mě. Jo? Proto mi to taky trvalo třeba tak dlouho. No ale nedalo se to srovnat, nicméně to bylo hodně nepříjemné. No a říkám, nejhorší na tom bylo, že se člověk pořádně nevyspal, protože jsem spal v sedě. Respektive snažil jsem se spát v sedě. Takže pane Michale, děkuju za přání, hodně sil ty potřebuju, protože já jsem skutečně tou chřipkou nějaký vyčerpaný. Já přivezu dřevo a musím si odpočinout a vydejchat to. No. Snad se to zlepší. Taky už se těším neskutečně na jaro. Já totiž i ty zimy přežívám jenom. Já nemám rád zimy. A nikdy v životě jsem neměl rád od samého mládí. Jsem neměl rád zimy. A já jsem byl letní člověk, já jsem miloval jaro, léto a už se nemůžu dočkat, až přijde skutečně jaro a začne vonět vzduch, začnou se objevovat první sněženky a ptáci se začnou radovat ze sluníčka. Ani nevíte, jak se těším, až přijde ten jarní vlahý vánek, takový voňavý vzduch. Já zkrátka to jaro miluju. Abych se přiznal, tak já mám nejradši jaro. Ze všech ročních období mám nejradši jaro. Tak, to byl pan Michal. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapole. Vše dobré do vaší současné složité situace. Soudím však, že to vidíte, promiňte, příliš černě. Tak trochu beznadějně. A tak by to být nemělo. A jak se mají snad vlastenci spojit? No sejít se a prodiskutovat možnosti. Prostě začít v bodě nula. Protože není jiná cesta. Zkusit to a nevidět to a neházet flintu do žita. Jiná cesta není. Tolik můj pohled na věc. Máte v lečem zpravdu, ale zkusit lze všechno. Mějte pěkný večer, Marian K. Severní Morava. Pane Mariane, řeknu vám to asi takhle. Vím o tom, že se snažili před volbami v roce 2021 SPD oslovilo všechny politické opoziční strany. Všechny. Které byly tehdy na scéně. Včetně Trikolory, tehdy zavedení pana Václava Klause mladšího. Já jsem tady už o tom hovořil, že Václav Klaus vyložený mladší, tehdy to mě Okamuru urazil, když řekl, že se nebude on jako předseda Trikolory bavit s nějakým, a teďka cituji jeho výrok, doslova se pamatuju, japonským obchodníčkem. Bylo to naprosto mimo mísu, to, co řekl pan Václav Klaus mladší, protože za prvé Tomio Okamura nebyl japonský obchodníček, on to byl jeden z největších obchodníků evropského ražení, co se týče turismu. Dovážel jsem stovky tisíc lidí v jeho agentury po celé Evropě a vydělával strašlivé peníze, takže do té politiky vůbec nemusel jít kvůli penězům. A teprve, když Václav Klaus odešel uražen z hnutí Trikolora. Mimo jiné neodešel pan Václav Klaus, protože by neuspěl ve volbách nebo něco takového. On dostal kopačky od ženské. A
ta ženská ho tak vykolejila, že se na všechno vykašlala a odešel. Jo? Tak ani za toho tehdy se nechtěl bavit. Jinak SPD se nevyhýbalo jednání s žádnou politickou stranou, ovšem byly tam některá hnutí, a teďka to řeknu si takhle. Já osobně, když na mě někdo začne nadávat, lhát o mě, špinit mě, tak s tím člověkem já se zkrátka bavit nebudu. Nedokážu to a nechci. Jestliže jsou lidé tady v čele nějakých partají, a který na SPD a konkrétně na Okamuru nadávají, urážejí, jsou lžou, tak nevidím jeden jediný důvod, pane Mariane, proč by se s těmi lidmi měl Tomio bavit, nebo SPD vůbec bavit, protože těm takovým lidem se nesmí, nedá věřit. Pokud se má spolupracovat na politické bázi, to je velice složité, tak tam musí být mezi těmi partnery naprostá důvěra. Musí tam být taková důvěra, že se musí jeden spolehnout na jeden partner na toho druhého, že ho nepodrazí za zády. Jakou by měli oni teďka jistotu, kdyby se s těmi lidmi, kteří na ně nadávají, urážejí a dehonestují z jednoho jediného důvodu. Ne kvůli osobní nenávisti vůči Okamurovi nebo někomu dalšímu ze SPD, ale cíleným útokem na jejich voliče, a to je ten nejdůležitější faktor, to je cílený útok na voliče SPD, tak proč by se s těmi lidmi měli pro Boha bavit, proč by se měli s nimi setkávat? Vždyť by to mohlo stačit tak, že zapíšou, ale vůbec, můžete si představit, že by se předseda hnutí, ano, Babiš, bavil s člověkem, jehož potenciál volební je 0,002? Ani náhodou, proč by to měl dělat Okamura? Tak asi tak. Další telefonát, jenom si vemu sluchátko, vydržte. Tak, teď už mám, dobrý večer. Tak, teď už snad se slyšíme, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapele, tady je vás Moravy, já vás zdravím. Dobrý večer. Taky jsem ráda, že už jste zdraví a jenom vám chci doporučit, ať zkoušíte všechny možné doplňky stravy. Mě určitě pomáhají, ale nechci dělat reklamu. Takže když tak vám jedině můžu napsat do e-mailu, co mě pomáhá. Já vím, já vám řeknu jednu věc, co mě hodně pomáhá. Mm-hmm. Soňa mi objednává takový, je to jakoby med, ale je to z nějakých jehlí těch, nějakých šištiček jako malých, jo? Je to proti astmatu a proti nastuzení a mě to pomáhá, moc k tomu, že jsem k tomu kašli, víte? Mm-hmm. Ale jinak sezení, ta spaní v sedě taky znám, když jsem nemocná. No, to je strašný. To je síla. Zvlášť, když to člověk musí absolvovat třeba několik dnů za sebou. Ano. Ale chtěla jsem teda k tomu panu Kobzovi, to je to stíhání za to, jak je to o tom, že já vím, že někdo z SPD jakoby řekl, že ten střelec měl být výsledkem inkluzivního školství. To řekl právě Jirka Kobza. Prosím? Tohle právě řekl Jiří Kobza a za tohle je na něj podaný trestní oznámení paní rektorkou filozofické fakulty. To už fakt není možný. Tak já bych mu radila, že si až bude u soudu, ať jeho právník řekne jednoduchou věc, jestli teda můžu. A sice ať řekne, že přece každý, kdo prošel u nás základní školu, střední školu a vysokou školu, tak nemůže být nedotčen tímto vzděláním, protože ty školy nejenom vzdělávají, ale i formují vlastně osobnost člověka. Takže každý vlastně, kdo prošel školstvím, které nyní je inkluzivní, tak je vlastně výsledkem inkluzivního školství. To je prostě neodiskutovatelná věc. Ano, to jenom, takže... že paní Evo, vy uvažujete jako normální člověk. Uvědomte si, že soudy si je úplně něco normální, úplně něco jiného. Tam se neuvažuje logicky, tam se nedodržují zákony. České soudy v současné době fungují na zakázku. Já jsem to poznal na vlastní kůži. My jsme neřekli v tom našem pořadu v roce 2020 ani jediné slovo, které by mohlo být trestně stíhané. Ale museli jsme být odsouzeni a tak jsme byli odsouzeni. To jsou politické procesy a la 50. léta. Tam taky nejednalo se o to, o skutečnou pravdu, o fakta. Tam se jednalo o zakázku. A tady je zakázka proti SPD. A je to strašný, to já vám řeknu, já už jsem dost vážně teda nemocná, nechci tady říkat co a jak, ale já už si myslím, že to mám tady z té politické situace, temně už je z toho, pane Kapale. Jako normálně fyzicky zle z toho, co se tady děje v té republice. Mně taky,
Můžu vám říct, že mě několikrát se z nich, z toho, co vidím teďka, tadyhle u té vlády, tak se mi chce zvracet. No mě taky, no. A smutný je to, že já se omlouvám, že vám skáču do řeči, ale smutný je to prostě, že ty strany, co stále kandidují a neuspěly už v minulosti, tak to prostě nezabali. Oni pouze tříští ty naše hlasy, že jako já nevím, Aliance národních sil, ta už kandiduje x let a jako už by měli uznat, že prostě nemají šanci a zabalit to, ale ne, oni zakládají lidi další a další strany a je to prostě zoufalý. Víte, co jsem se dozvěděl, paní Evo? Na minulých volbách v roce 2021 Aliance národních sil uvedla, že dostala 800 000 dotací. Jo. Víte, proč kandidovala? 800 000 korun na dotacích, no, jako myslíte. No, no, ne od státu, stojí, od někoho, no. Od někoho. Jo, od někoho, já myslela, že od státu dostala. Ne, od někoho, od někoho. Jo, takže to pak stojí za to, no. No jo, a od koho asi? No já nevím. Kdo určitě si mne ruce? Fiala s Rakušanem. No. Ti si říká jen další malý strany, ať vznikají, ať nám... Ano, přesně tak. Přesně no, tak, jo, já jsem se tohleto dočetl někde úplně náhodou, ale dokonce na mainstreamu. Říkal jsem si, no sakra, kdo jim co takhle dál, no. No, protože oni to musí přiznat, že jo. A no to... tak nemusí, když to nemusí, pan Fiala může zapomenout, kde má milion, tak prosím vás. Pan Fiala je premiér, ten může, že jo. No, ale jako už byli to fakt jako tady absurdistán, to, že oni ať udělají cokoliv, tak oni se omluví, jako kdyby to tím bylo spláchnuto, tak jako my se dostaneme dost do doby, kdy politik zabije člověka a řekne, omlouvám se a bude to spláchnuto, nebude stíhaný. Přesně tak. No, ale ještě teda jedna drobnost, ale jak to říci, aby nás nestíhali. Víte, jak byla ta střelba na té filozofické fakultě? Tak mě hned napadlo, jestli to ten člověk neudělal na základě vystupování jednoho politika, který zde jako jediný v podstatě, co já vím, vyzýval k zabíjení žen, mužů a dětí. A víte asi, o kom mluvím, nebudu jmenovat, aby nás. A mě to hned napadla, moje intuice jsem málo kdy spletla v životě. Jako nevíme, no, je to takový divný, ale divný je to, že se o tom nesmí v podstatě moc mluvit a nevíme, co a jak, no, proč to vlastně ten člověk udělal. To mě by právě zajímalo taky, jestli by se někdo zajímal důvody, protože ten člověk nebyl vůbec hloupej a aspoň co jsem se dozvěděl, tak by mě taky zajímalo, co to bylo za hnutí, myslí, že jde a zastřelí 14 lidí. No právě. No, to je něco příšerného. Já víte, co jsem se včera doslechl někde v televizi nebo někde četl, že tam bude nějaká diskuze někde maminky z holky, kterou tam ta maminka bude mluvit v televizi některé, nevím z které, kterou ten kluk zastřelil. A já jsem tomu ani nechtěl věřit. Kdyby se to stalo mně, nedej bože, tak já bych nebyl schopen o tom vůbec hovořit, natož někde v nějakých médiích. Nebyl bych schopen. A otázka, jestli oni ho taky nešikanovali. Víte, to já když vidím ty případy z Ameriky, tak to byli vždycky jako často lidé, kteří byli šikanováni. Nevím. Jako... Já vím, že třeba jedna z těch studentek, co o něm mluvila, tak říkala, on byl takovej zvláštní. A mě to jako taky říkali na gymnáziu, ty jsi byla zvláštní, tak jsme tě šikanovali, jako po letech. Jo, jako když je člověk zvláštní a my máme taky třeba v rodině dost vysoký IQ a když jste prostě vymykáte, že jste chytřejší než ostatní, tak prostě nezapadáte. A já vím, že třeba jsem četla knihu o životě s vysokým IQ a tam píšeli na začátku té knihy, když máte o 30 bodů vyšší IQ než vaše okolí, nemáte možnost se s tím okolím domluvit. Protože už jete úplně, rozumíte, už vám prostě všichni připadají, jako že se s nima nedá mluvit. Nejenom to, prostě nejenom, to máte pravdu, no? Máte pravdu a ještě řeknu jednu vlastní osobní zkušenost, jo? Tím, že se trošku líšíte, nebo hodně líšíte, tak jste nenáviděnej. No. Jo, nenáviděnej. Ty lidi, kteří nedosahují toto úrovně a jejich většina, tak ti vás potom v té třídě nenávidějí. Já jsem to zažila, já to vím. No. Já taky. A potom nám přišli změřit inteligenci, jako udělat testy všem na gymnáziu a když vlastně oni viděli, že já mám vyšší IQ než oni, to byli v šoku. No jistě. To byli zvědaví, že to znáte ve třídě. A co vyšlo tobě, a co vyšlo tobě. A když jsem jim to řekla, tak jako ježiš, no to není možný a úplně jako byli. Jo? No je to. Paní Evo, já to znám. Já to mám zažitý taky něco podobného.
No, tak jo, tak já jsem vás ráda slyšela, tak se držte. Vy taky. Tak jste zdraví, no a doufejme, že se to nějakým zázrakem, ale... Jedině zázrakem. Já už ztrácím naději, no. Tak jo, tak přeju hezký večer, hodně zdraví a mějte se krásně. Vy taky, díky. Taky, dobrou noc. Fano. Dobrou, na fano. Tak já se teďka vrátím k té... Dobrý večer, pane kapele. Vše dobré do vaší současné složité situace. Jo, to už jsem četl, Marian K., tak já vám další SMS-ku. Dobrý večer, vítejte zpět, chyběl jste nám, Olga Králová, Dobronín. Děkuju, paní Olgo Králová z Dobronína. Můžu vám říct, že vy jste mě taky chyběli, protože přece jenom člověk za ta léta je na to zvyklý a na druhou stranu zase abych se přiznal úplně bez jakýchkoliv upostraních úmyslů, tak já jsem si to užíval už jenom tím, že jsem měl volno a klid a nemusel jsem se pořád za něčím honit. Takže ono mi to prospělo i po té stránce psychický. Tak další SMSka. Ještě jednou dobrý večer. Zrovna čtu na Telegramu Lubo Blahu, že ta slavná opozice na Slovensku, nevím, jak se ti sourošovci jmenují, neumí počítat do 30. Chtěli svolat schůzi s odvoláním ministryně Martiny Šimkovičové za to, za co netuším, a dali dohromady jen 28 podpisů. Srandisti, zdraví Jiří Oborný, SPD Třebíč. No, víte, co jsem si všimnul, pane Oborný, že paní Šimkovičová jim strašlivě vadí. Jedna z nejvíc vadících ministrů nebo ministrině právě ona. A jenom si vzpomeňme na to, kvůli čemu, co ona začala dělat. Přesně to, co jim, těm sluníčkářům a serešovcům vadí. Takže proto je tak nenáviděná. Tak mimo telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Marek, to je pan. Ano. Velice vás zdravím, přeji vám brzké uzdravení a před asi 10 minutami jsem vám poslal takový ten mail, který stačí od 5. minuty pozorovat. Já jsem přesvědčen, stejně jak to říkáte vy, že politikům se nevěří, ti se prověřují. Takže bylo by velice pěkné, kdybyste pozval pana Vrábela, aby nám vysvětlil ten jeho způsob sjednocování. Děkuju. Brzké dozdravení. Ano, dozdravení, děkuju. Děkuju. No já o tom, abych se vám přiznal, tak já o tom uvažuji, že bych pozval pana Vrábela z jednoho prostého důvodu, protože ano. On nemá vůbec žádnou takovou slušnost. Základní, ne, elementární to... slušnost vůči druhému, jo. Zeptal bych se ho i na to, samozřejmě i na to jeho, jak si představuje to sjednocování. Samozřejmě, je to jasný. Podívejte se, pak když si přečtete ten mail 45, tak vám tam to říkám, že ne, nemá žádný... Poslední mail mi došel 2018. Tak to bylo, tak vidíte, si to můžete přečíst a tento video... Není od vás žádný mail tady, nemám tady žádný mail. Aha. No. Nepřišel mi žádný mail. Já si ještě dívám, jestli to bylo tak to udělám ještě jednou. Ale v každém případě to ta úvaha pozvání, velice by to těšil. Děkuju moc. Mějte se, já se o tom uvažuji taky. Tak jo. Výborně, děkuju. Díky, mějte se, hezkle. Tak já o tom uvažuji a jsem na váškách, abych to jenom dovysvětlil. Protože, jak už jsem říkal, člověk, který se vůči mně, aniž by měl jediný důvod, chová způsobem chování řeznického psa, tak s takovými lidmi já se nerad bavím. Na druhou stranu si myslím, to, co říkal pán, že by bylo dobré, aby to sám vysvětlil, jak si to představuje a aby vysvětlil, jak si v podstatě dělá z úst, jak si dělá WC, protože on jeden čas něco říká, potom to zase popírá, pak zase říká něco jiného. A takže uvažuji o tom, jestli on bude vůbec chtít, protože já na něj mám spojení jenom po mailu, takže jestli na to bude reagovat, ale není to vyloučené. Zkusím mu napsat. Tak
No a co se týče tady k tomu ještě panu Obornému, že ti srandisti dali dohromady jenom 28 podpisů, tak to je snaha. To samé teďka, když se snaží SPD prosadit něco nebo dát ústavnímu soudu, tak se svými 20 poslanci to nemůže dokázat. Nemůže to dokázat. A tak oni sehnali jenom 28 podpisů, no, tak to dávají jenom proto, to je ten symbol, jo, aby tu ministrině, aby znervoznili a aby rozčilovali. No a já jsem přesvědčený o tom, že ona nepatří mezi ty, kteří by se nechali v podstatě pozastrašit. Tak, asi tak. Jdeme dál. Vážený pane Kapál, ještě jste po neděli slávista? Neuvěřitelně trapná akce s ukrajinskou vlajkou, že nevyberou i svědkým peníze na naše bezdomovce. V neděli jsem poslouchal pana Reichla a byl přesvědčivý a snad 23.3. promluví na jeho demonstraci snad i prezident Zeman. Díky za pozornost i spřání vám vše pevného, Vašek V. Slávista nebo slovanista? Já jsem nikdy slávista nebyl, já jsem byl vždycky... Ještě když jsem tedy se zajímal o sport, tak jsem byl Spartan, takže nevím. A nevím, co tady byla trapná akce s ukrajinskou vlajkou, kde, nevím, neviděl jsem nic takového. A jestli to bylo někde na Slávii, tak já jsem nikdy na Slávii nefandil. Ale zase nevadila mi, jako někteří ty, já se bych se přiznal, tak já jsem už před mnoha lety se bavil s mistrem světa v hokeji Pavlem Richterem a on mi řekl, že už sport vůbec nesleduje, protože už to se sportem není nic společného. To říkám, to je snad 20 let. A od té doby já se o ten sport přestal taky zajímat a vůbec mě nezajímá. Tak mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Frajmanová. Zdravím vás a taky přeju hodně zdraví, nebo do zdravení. A jak jste tam zmiňovali o té mamince, tak včera to bylo ve 168. ta paní vystoupila, své dceři tam hovořila, jmenovala se Eliška, ta její dcera, která tam zahynula, že která byla zastřelena tím šilencem. A hovořila o té dceři, že byla velice vstřícná, že podporovala menšiny, že byla LGBT, že byla ve sněmovně a byla velice zklamaná, že neprošlo manželství pro všechny, ale že se bude dále jako o to snažit, aby si mohla uzavřít manželství se svojí partnerkou, že byla velice vstřícná, hodná a tak dále. No a tam ta maminka nakonec pronesla výzvu, že čeká, že vyzývá odpovědnou osobu, nevím, koho ti myslela, jestli Rakušana, aby jí do očí řekl, proč byla ta policie odvolaná, kdo ji odvolal. Před tou, jak tam přijela. A tak to byl, že prostě bude čekat. No tak, že měla být nějaká diskuze těch pozůstalých těch obětích, ale že čeká a nic takového nikdo, že to už mělo dávno proběhnout, ale to setkání, ale nic takového nebylo iniciováno, nic, a tak ta její výzva nakonec zněla, že prostě čeká na tu odpověď, že kdyby k tomu nedošlo tehdy, tomu příkazu, nebo kdo ten příkaz dal, takže její dcera a ti ostatní mohli žít. Takže to je jenom k tomu, jak jste zmiňoval, že ta maminka jako tam hovořila, v té televizi. Říkám, já mám jiný názory na manželství pro všechny, na LGBT a takovýhle věci. No, tak já ale taky, nicméně je to tragédie, když zemře mladý člověk. Ano. Bez toho, bez ohledu na to, jaký má názory, ale... No samozřejmě. Říkám, já... No ale prostě on tam hovořila, že neměla žádné konflikty, že to byla taková střícná holka, jo, a prostě padla tam za oběd nějakému šilenci. Ale akorát, co mě překvapuje velmi,
že údajně zanechal dva dopisy a my nevíme, co tam psal. Proč ho to, ten motiv, proč a proč šel, až utíkal nahoru někde do té třídy, do čtvrtého patra, když tam v sále bylo spousta lidí, tam by měl dokonce i Zaorálek, že? Nějakou, ano, opatrníš. Přednášku, no. Takže si to vybral záměrně, nebo... Nevíme. Víte, no. Podívejte se, jak dlouho se staly ty výbuchy v těch Vrběticích a do dneska nevíme, jak to vlastně bylo. No, tak... A stejně tak, ano, tak to budeme, stejně tak to bude i s tím, i s tou střelbou. I s tím, ano. No tak jsem zvědavá, jestli ještě ta, vůbec ta maminka nebo vůbec ti ostatní se toho dočkajíte, toho, že někdo jim odpoví, na, jak ona přednesla tu výzvu, no tak uvidíme. Uvidíme. Tak jo, mějte se hezky. Díky, taky. Naschledanou. Tak. Je celkem logické, že žádný rodič by o svým tragicky zahynuvším dítěti neřekl něco špatného, tak vždycky to byly nejlepší děti, protože v očích rodičů jsou ty děti vždycky nejlepší, co si budem povídat, já jsem taky takový. A ještě i vnuci bych řekl, je to tragédie. Každopádně já jsem si kolikrát říkal, jestli pak my se někdy dozvíme, jak zněl ten dopis, pak, že byly dokonce dva ty dopisy, pak se ukázalo, že tam jeden dopis byl falešnej, který byl na internetu. Zkrátka dobře, jsem zvědav, jestli se někdy dozvíme důvody toho člověka, co to udělal. Myslím si, že ne. Tak a tady teďka k tomu, že by měl údajně 23. promluvit na demonstraci i prezident Zeman. No, víte, na demonstraci pana Reichla. Víte, se Zemanem je to obtížné. Stejně jako s ex-prezidentem Klausem. Když byl Klaus ministrem financí, tak zapříčinil největší rozkradení českého majetku, národního majetku privatizací. To bylo jeho dílo. Jeho a toho, jak on se jmenoval, toho Třísky, myslím. Ne, to je jedno. Jako prezident dal, když odcházel, amnestii lidem, kteří okladli třeba Smetka v H-systému, který ten H-systém okradl a Smetka jako je vedoucí, spoustu lidí o miliardy korun, asi 1,5 miliardy korun. A nikdy ty peníze nevrátil, měli někde ulitý a on ho tím lito amnestii pustil. Vzpomeňme si na Miloše Zemana, kterému jsem fandil od samého počátku a na poslední rok jeho působení ve funkci. Celý rok, poslední rok ve funkci, to znamená 10. poslední rok působení ve funkci prezidenta, jsem o Miloši Zemanovi tvrdil, že přestal být mým prezidentem, protože on začal hlásat přesně to, proti čemu jsem já vždycky bojoval a bojuji do dneška. A on přesně hlásal opak. Najednou jsou oba dva mimo politiku, jak Klaus a Zeman, a najednou opět rétoriku změnili. Teďka říkají věci, které by člověk podepsal. A spolíhají na to, že lidi mají krátkou paměť. Ale já už lidem, kteří něco jiného říkali tehdy, něco jiného říkají teď, já jim nevěřím. A tak nevěřím ani Klausovi a nevěřím ani Zemanovi. Protože jsem přesvědčen o tom, že kdyby jim o něco šlo zase, jakože jim o nic nejde, takže by se zase klidně obrátili proti lidem. Takže ať si vystupuje pan Zeman, kde chce, mou úctu za poslední rok, rok a půl ve funkci prezidenta ztratil. Tak dobrý večer, pane Kapale, moc jsme vás postrádali. Poskočilo mi srdíčko, když jsem neslyšela váš hlas. Nová studie EU říká, že zahrádkáři vyprodukují pětkrát více CO2, jako velkopěstitelé. Tak si myslím, že to nebude dlouho trvat a bude to jako v Kanadě. Přijde komando ve skafandrech, vyrve zeleninu a půdu postříká jedem. Lidé, probuďte se, nebo bude pozdě, píše paní Milena. Paní Mileno, přesně toho se obávám taky. Já nejsem zahrádkář, obě dvě moje ženy zahrádkářky byly, nebo jsou, no, a já to nenáviděl,
Jo, já jsem úplně jiný typ člověka, než abych se hrabal v hlídě. Já si radši sedím tady a píšu, než abych se hrabal v líně, od toho bolejí záda. Nicméně uznávám, že jahody, které si vypěstuje žena na zahrádce, a ty jsou úplně jiné, než jaké prodávají se v krámech, v obchodech, v nějakých těch supermarketech. To je úplně rozdílné, to je do nebe volající rozdíl. To samé jablka, to samé třeba tady žena pěstuje zeleninu, šnitlik a petržilku a celer a takovýhle věci. A je to úplně jiné, než když to koupíte, protože to je přírodní a přirozené. A právě už je tady dlouho letá snaha, začalo to s tím ještě americké Monsanto, dokud bylo americké, dneska už patří Němcům, firmě Bayer, protože tím pádem se vyhnuli šíleným problémům Monsanto ve Spojených státech, tak se prodali do Evropy a tam už na ně nemůžou, které tvrdili že a snažili se prosadit, že nesmí být nikde na světě prodávány jiné semena než hybridní, to znamená než semena, které vypěstují tu rostlinu, z nich vyroste, ale už nemají schopnost vyrůst tam další životaschopná semena. To znamená, že třeba když si člověk, který pěstuje okurku a nazbírá si ty zrnička, na jaře si to dá vyklíčit, tak z toho vyrostou další okurky. Když to tajne tím, Monsanto chtělo, že všechna semena se budou zakupovat. A protože tohleto prosazuje nový světový řád, tak se vůbec, nebo bych se vůbec nedivil, kdyby to dopadlo tak, jako to v té Kanadě. Protože Kanada spolu s Austrálií a Novým Zélandem jsou země, které jsou stoprocentně ovládané novým světovým řádem. To znamená, ti politici poslouchají na slovo, co jim ti panáci spoza nějakých velkých bank říkají. Takže já se toho obávám, už to tady taky bylo, že by se měli ti zahrádkáři v podstatě zakázat, aby si pěstovali na prodej a tak dále. Jo, jenom pro sebe, a tak se, bych se vůbec nedivil, kdyby sem přilítli nějaká ta komanda a tu otrávila tu půdu, aby jsme si nemohli vůbec nic vypěstovat. To samé jsem se dosvědčil, že se nelíbí Evropské unii, komisi konkrétně, to, že si lidé pěstují králíky a domácí zvířectvo, slepice a takovéhle věci. Takže se můžeme dočkat i toho, že nám to bude zakazováno. Zkrátka všechno, aby se lidi co nejvíce zotročili. A všechno spěje k tomu, že nám budou dávat ten nepodmíněný příjem, nizonký, ale to bude všechno, co od státu dostaneme. Protože ti lidé, kteří, a jsou i v alternativě, lidé, kteří to prosazují, tenhle ten nepodmíněný příjem, tak si vůbec neuvědomují, že ty státy nedělají nikdy nic pro lidi, ale vždycky proti lidem. Vždycky proti lidem. A oni si vůbec neuvědomují, že by na tom byli ti lidé potom mnohem a mnohem hůř, než když tady máme všelijaké ty různé sociální dávky a mzdy, protože bych potom ty lidé pracovali za stejnou práci, za zlomek mzdy, protože by jim řekli ti zaměstnavatelé, no ale vy tady máte stejně tedy ten nezadatelnou částku, jo, tak dostanete jenom ten malý rozdíl jako navíc. To si neuvědomují, že to je další zotročení. Spolu s digitální měnou by to byl opravdu konec svobody a začátek otrokářského systému a otrockého žití širokých mas. Neuvědomují si to. Takže paní Mileno, ano, jenomže zase já jsem už skeptický. Já tady 10 let volám o něčem. 10 let volám o tom, že nemá cenu se snažit dostat se ke korytu, ale snažit se pomoci celku tím, že budeme volit jednu vybranou slušnou stranu. Je to hlas volajícího na poušti. Je to házení hrachu na zeď. Nikdy se to nestane, protože člověk na to není uspůsobený. Takže se můžeme přesně tak, jak píšete, paní Mileno, dočkat toho, že nám budou trávit naši půdu u našich domků. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Chvála Bohu, že zase vysíláte.
Slyšela jsem, že pan Reichl bude spolupracovat s panem Haškem a v březnu uspořádá demonstraci a že naši zemědělci plánují protest na 15.2. Kéž by to tou krvažíznivou sebrankou zaklepalo. Přeji vám i paní Soně pevného zdraví a zdravím vás, Blanka T. z Brna. Ano, pan Hašek, bývalý sociální demokrat a jeho tihomoravský hejtman, tak ten samozřejmě jako protřelý politik vidí, že sociální demokracie ta už je v podstatě po klinické smrti. No a protože mu schází ta politika, no tak si vytipoval pana Reichla, doufaje, že přes pana Reichla se dostane někam zase do nějaké funkce. Já osobně si myslím, že ta jeho snaha nebude naplněna. Tak a jinak díky, protože to zdraví je potřebné, co se týče Soni, tam to je dlouhotrvající, nebo déle trvající, byla to přece jenom veliká operace a já když vidím tu jizvu velikou, tak se mi dělá žežle a je opravdu zlé. No, takže doufám, že už to bude jenom lepší. Tak dobrý večer, pane Kapele, vítám vás zpět. Četl jsem, myslím, že to říkal Zdechovský, že si každý může v EU založit svoji frakci. Ale asi je to k ničemu, když tam bude sám Pepa z Ostravy. Ono to s těma frakcemi je trochu jinak. On si to může založit, ale ten Evropský parlament tu frakci nemusí přijmout. Jo? Protože ona musí mít totiž určitý počet členů. A já teď nevím přesně, kolik těch členů, to až tady bude Ivan David, tak se na to zeptám, ale musí mít určitý počet členů. A jestliže tam bude, dejme tomu, 20-30 poslanců, kteří nebudou žádné frakce, budou z různého takového, taková sebranka, co dům dal, tak určitě těch 20-30 poslanců nedá dohromady tolik počet takový, který by opravňoval ke vzniku frakce. Takže přesně pan Zdechovský říká vždycky jenom půl pravdy. Jo? Ano, on si každý může založit frakci, ale pokud nebude mít určitý počet poslanců, frakce nevznikne. Tak další, ještě jednou zdravím. Souhlasím s paní, ten stres, co se děje z toho marazmu a jak neuvěřitelně to je samosvorné a sajrajty v potravinách, vodě, vzduchu, k tomu vše naše zdraví ovlivňuje velice. Nejhorší na střelci je, že vraždil hlavně ty, co studovali třeba pomoc postiženým a podobně. Ta maminka chce veřejně vyzvat policii, ať se jí postaví, kdo odvolal ty hlídky, co byly v té budově a další odpovědi. Jirka z Pardubic. Ano, to jsme, pane Jirko, slyšeli už tady paní, co mi volala. Tak, vážení přátelé, čas se naplnil. Já jsem rád, že jsme se opět mohli spolu takhle slyšet. Zítra tady bude po Skypeu od 19. hodiny Radim Valenčík a jeho analýzy. Chci se s ním bavit také o případu Ševčík, protože to je bezprecedentní, a o dalších kauzách, které pan docent Radim Valenčík tak skvěle analyzuje. Takže to bude ale zítra od 19. hodiny a já se s vámi teď loučím. Ještě jednou na závěr bych chtěl poděkovat všem, kteří nám zůstali věrní, i když jsem nemohl vysílat. A mám ještě jednu věc na srdci a to je, že prý naše stránky fungují, ale ne úplně, protože se na to musí nějak pracovat, já tomu nerozumím, takže je to tam nějaké složité s těma stránkama. Furt se tam něco děje a je to prej hlavně kvůli Evropské unii. Takže to je asi všechno. A říkám, jinak co se týče těch technikálí, to jde mimo mě, tomu já nerozumím. Tak to bylo ode mne po dlouhé nebo delší době všechno. Já se s vámi loučím a budu se těšit opět na slyšenou zítra v 19 hodin, nebo konkrétně v 15, 17 hodin, protože to bude další pokračování toho čtení Boj o Filipíny a od 19 hodiny už zmiňovaný Radim Valenčík. Ode mne to je všechno. Přeju dobrou noc.